Jsem Martin Baxa, kandidát ODS na primátora. Plínská strouha, symbol toho, jak se Plzeň proměňuje k lepšímu. V Plzni jsem doma. Do této základní školy jsem chodil. I tato škola se proměnila. Toto je moje gymnázium. Tady mě kantoři trápili a tady teď trápím své žáky já. Rok od roku je město krásnější a krásnější. Chci, aby tomu tak bylo i nadále. Video, které právě sledujete, je první z videí, která se budou objevovat na mé stránce. Slibuji vám exkluzivní informace, zajímavá témata a hlavně, pokud by vás něco zajímalo, neváhejte a napište mi. Jsem Martin Baxa z ODS. Plzeň, měníme s vámi. Buďte u toho.